Tak zdravíčko, nevím, kde by začali, jestli u novinek nebo u peněz. Začnu asi u peněz, což je to jednodušší, co můžete dělat ze startu hry. Přišel jsem na zajímavý způsob, jak si vydělat celkem dost. Mám 5000 během asi hodinky dvou. A není to žádný glitch, není to nic složitého, takže můžete to dělat ze startu hry, takže je to celkem fakt easy. Co budete potřebovat? Ze startu hry se vlastně spawnete tady v této oblasti. V tady tomhle domě musíte vykrást krb. V tomhle domě je krb. Abyste mohli vykrádat věci, tak potřebujete masku. Tu masku koupíte tady někde dole u kolegy, který to je. Jo, tady tohle, jo. Takže tady se spawnete, poběžíte k němu, tam si koupíte masku za 10 těch mincí bronzových a budete vykrást ten manor, tam je krb a do toho manoru, když půjdete, tak nechoďte přes stráže, musíte jít druhou stranou, zadní stranou přes okno. Vlezete dovnitř, nejlepší je to dělat v noci, protože když to děláte v noci, tak nikdo tam není, takže vás nemá kdo spotnout, jo, takže když se ukradnete, tak vás můžou spotnout a se chytí vás příčinu a potom zbytečně platíte pokuty a kazí sám reputace. Jakmile vykradete tady tenhle krb v tomhle domě, tak skočíte tady do banky. Tam dostanete zlatou cihlu. Tu zlatou cihlu si přeměníte na 500 stříbrných. Jak budete mít 500 stříbrných? Vemte koně. Záleží na vás, jo, jestli chcete money. Já mám 60 hodin teďka za sebou a teď jedu 30 hodin v kuse a jsem prakticky na začátku a fakt mě to celkem hodně baví, jako hodně baví. Musíte se dostat tady. Pod ten kalp, jo, někde tady prostě. Tady se otevřete portál, teďka novinka ohledně portálu, jo. Už to není tak, jak to bylo, je jich mnohem víc. Stačí jenom si otevřít mapu a ty portály by se vám měly otevřít automaticky. Se vám spustí automaticky, takže nemusíte na něj stoupat a v klidu tam potom můžete portovat, když jste tam jednou byli. V této lokaci musíte jít tady. Jo, jak je ten otazník uprostřed. Já jsem na to přišel náhodou, protože já jsem tady zrovna běžel, hledal jsem nějaké bose a narazil jsem na tohle místo, tak jsem to procházel a tady se hraje poker. A poker se hraje, že potřebujete minimálně 300 stříbrných. Jo, to znamená, potom, až vykradete vlastně ten dům, vyměníte tu zlatou cihlu za stříbrné, tak se vydáte tady. Jo, a půjdete přímo na tuhle lokaci. Tam to už je potom jenom otázka času a na vás, jestli se vám bude chtít hrát poker tak, jak by se měl hrát ten poker, nebo to budete dělat jako já, že prostě dáváte all in, buď to vyjde nebo ne. Máte tam jednoho, 2 nebo 3 hráče. Vždycky, jo. Dělal jsem to s tím způsobem, že vlastně přijel jsem tam, sedl jsem si ke stolu, dal jsem all in, vyšlo, nevyšlo. I když vyšlo, nebo nevyšlo, vždycky si tu hru musíte uložit, jo. Na nějakou pozici, kterou máte volnou. Jak si to uložíte,
dejme tomu, uložíte si to v té místnosti, prohrajete. OK, tak jsem prohrál, tak se načtu tu pozici, u které jsem prohrál, ten čas si zapamatuju a vrátím se zpátky na tu pozici, kde jsem byl, nepřijdu od stříbrné, když jsem prohrál. Jo, takhle to děláte furt dokola a prakticky máte neomezené množství peněz, je to jenom fakt otázka času. Jo, prostě je to nuda, ale chtěl jsem money. Protože teďka je spousta novinek a zjistil jsem, že nebudou tam muset řešit jídlo a lovení a další věci. Jo, takže to se týká ohledně peněz. Sám prostě teďka mám, říkám, přes 5000 hodinka 2, jo. Práce. Ještě jenom pro jistotu to zopakuju, aby mluvil moc rychle. Spamnete se tady. Půjdete si pro masku. Tady ke kolegovi. Jak budete mít masku, půjdete tady do baráku. Vykradete kreb, kde je zlatá cihla. Půjdete do banky. Banka je tady. Tam tu zlatou cihlu vyměníte za stříbrné. A potom přeběhnete až sem. Tady. A tady k tomuhle otazníku. Tam se hraje poker. Jo, záleží už potom na vás. Říkám, otázka času. Tak a teďka nový pitch, který mě neskutečně potěšil. Bedna, která nefungovala na odkládání věcí. V táboře vy tu bednu vlastně na začátku hry máte tady, tuším. Někde v tady téhle lokaci, myslím, že tady někde. A už tam jdou dávat věci, jo, které máte v inventáři, což nešlo předtím. Nevím proč, ale konečně to tam jde, jo, což je za mě úplně pecka. Jo, to je bedna, což za mě mega, jo, bedna, super, paráda, ušetřím toho spoustu nervů s tím, co vyhazovat, nechávat si atd. Já jsem furt na začátku díky tomu, že já moc najdu tu hlavní linku, já jsem teďka dodělal akurát 4. Teďka jsem úplně na začátku 5, to jsem ani nezačal, jo. A já se spíš soustředím na na ten můj tábor. Další věc ohledně toho peče, ty portály, jo, super luxus, je jich více, portálů je po mapě více, já jsem to ještě teďka neobjel, jsem to teďka zjistil všechno, četl jsem si to, zjišťoval jsem co a jak, takže portály, stačí proběhnout mapu, kterou máte otevřenou, portály by se vám měly otevřít automaticky. Další věc, nevím, kdo hraje na klávesnici, většina z vás zase hraje na joysticku, jenom na klávesnici. Přidali na klávesnici, že už nemusíte na všechno dávat escape, stačí dát Y, máte otevřený inventář. V tom inventáři knížky, které jste měli přečtené předtím, nešlo poznat, jestli jsou přečtené nebo ne, takže jste je furt pročítali dokola jak idiot. Teďka už tady vidíte šedě, že to je označené, že tu knížku máte přečtenou. Jo. Ta spodní je taky. Jo. Je to přečtené. Za mě je taky úplně luxusní věc, protože taky jsem ty plagáty četl několikrát. Zdržovačka, tohle je luxus, tohle vymysleli moc dobře. Další věci, které se automaticky objevují na mapě, jsou na vylepšování mečů.
protože když si vlastně vylepšíte ten meč ve městě nebo kdekoliv po mapě, tak vám to dává základní atak plus 5, potom brnění, zrovna mám vylepšené. Tam taky dává nějakou devku, nevím, 3, 5, záleží podle typu brnění nejspíše, až takhle jsem to nezkoumal. Jo, co tam bylo dál? Jo, byliny. Ohledně kytek, co teďka vlastně sbíráte na zemi, tak vždycky to bylo, myslím, že jenom po jedné kytce. Maximálně po dvou, já jsem nedostával, myslím, že víc jak jednu. Nejsem se na 100% aby nekecal. A teďka už vám těch chytek padají 6 na jednou, jo. Takže to dost to zjednodušili. Jo. Exit. Předtím, jak jste vlastně vypínali hru, tak jste museli zajet tady, vyjet na hlavní lištu té hry a pak ji až vypnout. Už to konečně jde vypnout. Hnedka dáte escape a jste pryč ze hry. Přibylo nové jídlo. Jo, zase nová věc. Jídla teďka je jich daleko víc. Dávají víc HPček. Proto jsem vlastně i šetřil ty peníze v tom pokoru, protože budu je kupovat, nebudu je prostě zhánět, když je to jednoduché na zánění, ale tahle hra má tolik jiných věcí, které mě zajímají a už jsem strávil dost času. Dost času chytáním zvěře. Jo, ohledně staminy. Jsou nějaké nové mechaniky na bose i v main questu, jo, takže pozor na to. Bossové jdu teďka stunovat, stamina, když vlastně máte štít a bojujete s bossem, tak stamina už vám vydrží, jo, což znamená, že vám vydrží mnohem déle. Boss vám může dávat takové pecky, jak že vám, nevím, roztekl na 3 rány a už jste neměli žádnou staminu. Jo, když se to samozřejmě zvednou ve skillech, ale já když mám skilly teďka nevím na kolikace na 10, tak stejně mi to dost i tak srazil jdou stunovat a jsou nějaké nové slabiny u bossů. Jo, nevím, já ty bossy ještě nemám, já jsem fakt projížděl hlavní linku, soustředím se na tábor, projíždím si mapu, dělám všechno možné, kromě jako pár bossů mám, ale to jsou takový ti základní, jo, nemám žádné vedlejší bossy nebo vůbec něco takového. To bude asi vše. Přemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněl. Nebo vše, jako samozřejmě přidali toho víc, daleko víc, jo, že když teďka vlastně na mapě, když vidíte nějak, nevím, jak se tomu nadává. Něco na ty šutry, jak z toho vlastně, z těch skal tady, jak z toho vydáváte ty šutry, tak to už vidíte na větší dálku, jestli to jde, jestli to nejde, jo, že to vidíte myslím na 8 metrů teďka už, takže už by to mělo být v pohodě, že k tomu nemusíte chodit úplně na close, abyste byli jistí, že vlastně to jde rozbít nebo nejde. Tyjo, nevím, co ještě dál. Jo, já jsem z toho vytvořil asi ty nejdůležitější věci za mě, co jsou v té hře, jo, takže za mě luxus bedna, portály, knihy, meči se vám ukazují na to vylepšování na mapě, byliny, lepší ovládání, co se týká teďka exitu, celkově na té klávesnici je to teďka mnohem příjemnější, intuitivní, není to jak před pár hodinama ještě. To nové jídlo, na to se podívám, to mě ještě taky hodně zajímá. Stamina, co se týká bossů, stunování bossů a weak point prostě těch bossů. Nevím, to nemám ještě tak extrémně odzkoušené, za mě asi dobře, jo, rozhodně dobře. A ty goldy
ty goldy. Není to žádný glitch, hra to povoluje, no, takže proč to nevyužít? A zvlášť tady, když nedostáváte skoro žádné pořádné odměny, když musíte zabíjet, já nevím, stovky zvířat, abyste je prodali obchodníkovi a z toho měli nějaké stříbrňáky, tak to je pro mě lepší zahrát partičku pokru, kde si dám cigárko a jsem v klidu. Jo, i když tu hru absolutně neumím, tak není to nic složitého, jo. Prostě fakt není ta hra složitá, akorát mě se to nebavilo učit, takže já jsem to tam prostě házel, jak jsem ji chtěl. A nějak to vyšlo prostě. Tak jo, to asi bude vše. Kdyby něco, tak si ještě určitě ozvu. Kdybyste měli nějaký dotaz, tak se stačí zeptat. Tak jo, zatím, čus.